Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Soviet Republic. Budeme pokračovat v našem budování a v našem rozvoji. Vidíte, že máme konec dubna roku 75. Já tady navážím stále velké množství materiálu na stavbu lékařské univerzity. Dále tady mám potom tři internáty, parkoviště rozestavěné. Koukneme se, jak to vypadá v rámci rádia. Hodnocení programu je vyšší, ale počet posluchačů publikum zůstává plus minus stále na těch 200, takže zkusím tady ještě trošku stahnout vládní propagandu a zkusíme tam dát více kulturního vyžití, jestli v tu chvíli bude rádio poslouchat více lidí a jestli v tu chvíli bude více dostupné to vysílání. Aktuálně tady máme i hotel, nemáme tam žádné zaměstnance, související vozidla, takže tam veze maso, jasný. No a tady já musím dokončit tuhle tu distribuční kancelář, takže stavební firma Silnice a Betonárka, abych mohl následně, ještě tam dám i OCPDčko a dám tam rovnou i stavební firmu, abych mohl začít zásobovat tady Syročinec, aby děti měly jídlo, aby děti měly oblečení, takže určitě to sem chce dát nějakou distribuční kancelář. Tady je třeba dokončit také tuto výstavbu, která se týká depa pro trolejbusy, abych mohl začít posílat trolejbusy v rámci své vesnice nebo svého městečka Lučina, sídliště spíše. Tak, tady dokončit nějaké chodníky, ale opět, stejně jako v minulé epizodě, mám hrozně moc staveb a potřebuji ty stavby spíše začít dokončovat, než stavět další. Tady už budujeme zastávku, poslední jeden pracovní den a budu mít dokončenou zastávku, což je super. K tomu je třeba dokončit, takže tady chybí bagr, pošleme sem bagr a dokončit tuhle tu stavbu a opět i lidi, abych tady měl distribuční kancelář, mohl začít nakupovat obilí, navážet obilí takhle do těch dvou kůrníků a následně pomocí lidí získávat z kůrníků maso a být soběstačný i v rámci masa, což mi hodně pomůže, protože když se na to podíváte, tak já jsem doteďka za maso utratil, tady za maso jsem utratil 500 000 rublů, jo, takže doteďka jsem za maso utratil opravdu 544 tisíc, což je hodně, to je hodně, no a vidíte, že za chvilku už dožene můj celkový, nebo dožene, no, furt tam ještě chybí přes milion, ale oblečení na prvním místě, druhé látky, třetí bitumen. Látky se tlačí vzhůru, tady jede s dalšíma 11 tisícemi. Podíváme se kolik, 61, furt je tam ještě dost tun látek, takže furt je to ještě v pohodě. Furt to ještě můžu látky prodávat. Já si je tam musím nechat hlavně, abych měl na výrobu oblečení. Ale dá se říct, že mě stejně ta výroba těch látek, když se tam na to tak podíváme, že jsme někde, jo, jak si tohle stop. Tak. Když se na to podíváme, že ta produktivita je někde, řekněme, ve třetině, to znamená, že za den vyrobím přibližně nějakých 5,8 děleno třema, řekněme, že to je nějakých 16, 20, necelých 19, 1,9 tuny látky. My se můžeme podívat i přesněji, my se můžeme podívat třeba na tento rok, kdy se tady přes domácí výroba a spotřeba určitě doporučuji používat ty statistiky co nejvíc. Takže se můžeme podívat na produkci zdrojů tento rok a vidíme, že tento rok jsme vyprodukovali 202 tun látky. Minulý rok jsme vyprodukovali 617 tun látek. No a když se podíváme na spotřebu, takže průmysl, spotřeba, průmysl, tak a látky, tak vidíte, tento rok jsme spotřebovali 79. To znamená, že mi tam zbývá nějakých 130 a tento rok je konec dubna, takže leden, únor, březen, duben, 4 měsíce, přes 20 tun měsíčně vlastně vyrábím více, takže můžu prodat 20 tun měsíčně. Když se podíváme, kolik jsem prodal minulý měsíc, tak hned zjistíme, jak jsme na tom. No a minulý rok tam to bylo ještě znatelnější, vidíte, tam jsem spotřeboval jenom 184 tun látek a vyrobil jsem jich 600 tun. A když se podíváme tedy na ten prodej minulý měsíc, minulý duben,
tak jsem prodal 48 tun látek. Což už je hodně, že jo. To kdybych také pokračoval, tak se za chvilku dostanu už do problému v tom, že budu mít prázdné sklady na šití oblečení. A jak už jsem říkal, a co mě vedlo hlavně k tomu udělat tady k to oblečení, nebo udělat továrnu na oblečení, je to lepší a finančně zhodnocenější komodita než samotné látky, protože látky jsou v tuhle chvíli poměrně levné na ten prodej, ale oblečení je daleko zajímavější. Máme tady pracovníky, kteří nic nedělají. A kam je pošlem? Můžeme začít a poslat je tady třeba na nadchod, ať trošku začneme dokončovat taky ty stavby. Co je tady dál rozestavenýho? Nebo tady potřebujeme ještě beton, tam zbytečně budou stát. Někam, kde je materiál, ideálně poslat někam, kde je materiál a kde můžou dokončovat stavby, abych opravdu ty stavby co nejvíc začal dokončovat. Rád bych dokončil všechno, co mám rozestavěný, a potom, jakmile budu mít tady dokončenou celou tuhle tu oblast, takže já dám třeba tenhle ten panelák a tenhle, nebo tuhle tu bytovku a tuhle bytovku, jakmile budu mít tuhle tu oblast dokončenou, okamžitě se přesouvám semka. Tady jste radili třeba i posunout to sídliště spíš sem, takže já bych mohl určitě pak tady udělat také nějakou obytnou zónu na tom misu, v té zátoce, a tady pak udělat ten průmysl. Takže, ale nejdřív chci mít opravdu lučinu dokončenou, hotovou, soběstačnou, no a následně se můžu začít stěhovat. Volných bytů zatím ještě je docela dost, nebo docela dost, no už jich tolik není, koukám, protože lidé přibývají, takže by to chtělo ještě i postavit byty. No a začít už plánovat tady, takže já tady začnu s plánováním tak, že natáhnu tu silnici ještě trošku dál. Tady k tenhle ten jeden pruh, trošku to s ohnem, a natáhl bych ji tady takhle. Tak, teď nemám volný bagry, takže natáhneme tu silnici tady k víceméně takhle nějak tímhle s tím směrem. Takhle si tady můžeme dát a takhle si natáhnout kolem tohodle té pahorkatiny. No a tady bych určitě chtěl opravit a z tohodle všeho udělat asfaltku, což nebude problém, protože já odpojím tohle z toho takhle, což jsou věci, které já tam teď nepotřebuji. No a z tohohle uděláme krásně asfaltku, takže odsuď z tohohle uděláme vlastně asfaltku. Už tam máme štěrkový podklad, takže semka bude stačit navést asfalt. Já doufám, že nezačne hořet, protože jinak tady přijdu o elektrárnu, ale věřím, že ne. Já jsem tam vlastně chtěl taky zkusit postavit heliport ještě k hasičárně. Semka musíme tedy přiřadit stavební firmu, abych začal navážet, abych tady udělal tu asfaltku. Takže podíváme se, co budujou. Nic nebudujou, odpočívají, no to se nesmí stát. Ty musí furt makat, tahle stavební firma na stavbu silnic, takže tohle a tohle. Tyhle dva úseky začneme navážet a budeme budovat. Tady chybí co? Tady chybí beton, 70 tun betonu na stavbu této elektrárny. Další rozestavěná stavba je tady tenhle ten dopravník, tam chybí lidé, takže tam taky můžeme poslat Bystřici, pracovníky, ať těch rozestavěných staveb je opravdu co nejméně, ať je zkusím všechny dokončit. Teď nevím, zkusím zastavit hru, ať si mi někde něco nesemele. Ale tady seznam vozidel a budov, seznam budov, a jde mi o to ukázat všechno, dostupnost typů. Aha, to je zajímavý, tady nám to ukazuje, kdy můžu jaké auto pořídit a koupit. Můžeme si dát třeba takhle jenom jakoby za rubly. Zajímavý, to jsem ani nevěděl, že tam je. Nevím, jestli je to nějaká novinka, nebo jestli jsem to prostě přehlíd. Takže tady vidíte, že jo, kdy, jaký auto můžete koupit, jakou má nosnost, kde je vyrobený. Takže můžete si to tady řadit, filtrovat. Což je super, to jako určitě. Ale to nechci, že jo. Já jsem se chtěl podívat, jestli tady uvidím, které budovy jsou rozestavěné a nejsou rozestavěné. Ale to tu asi neuvidím. Jo, jakoby seznam rozestavěných budov, což by zase, myslím si, bylo dobrý, bylo by to ideální, kdyby tu něco takového bylo. Ale nikde to tu nevidím, když dám, já nevím, co to je, tohle to je výsypka nákladní stanice. Tady to ani není jakoby napsaný, jo, že by tu, jsou tu ikonky, že tam není elektřina, že nejsou připojený, ale že by tady byla, že jo, tohle to je to, co vlastně, o co mi jde. Ale já nepoznám, že to není dokončený.
To, že tam není elektřina, to je jedna z možností, že to není dokončený. Protože jakmile by to bylo dokončený, tak by tam elektřina byla. Jo? Vidíte všechny ty, kde jsou ikonky toho blesku, tak to jsou rozestavěné stavby, ale například třeba tady tyhle ty usila, ty jsou dokončený a i přesto tam ten blesk je. Takže nemusí to platit úplně jako stoprocentně, ale jedna z takových jako vodítek to pro vás může být, že jakmile je tam ten blesk, vlastně značka elektřiny, a pokud budete mít dokonalou síť a budete mít všechno připojený, tak to podle toho poznáte. Jo, že vlastně v tu chvíli si můžete říct, aha, tak tenhle ten dům není připojen. Já mám docela dost nezaměstnaných pracovníků, 6, tak tady odsuď. V čem je problém? Nemocnice a zastávka. Aha, a ze zastávky? Jo, ze zastávky oni chodí buď do školy nebo do nemocnice. No a škola i nemocnice byly plný asi. Takže tady z té zastávky musíme dát posílat ještě někam jinam. A kam je budeme posílat? Dojdou sem? Nedojdu sem. Takže škola, nemocnice a pak je můžeme posílat třeba na hotel. Můžeme posílat do kina, do školy, takže jim to tam také můžeme naházet. Tady můžeme trošku stáhnout, třeba do hotelu dát na nulu, takhle tam dát všude nuly. Nechat to tak, jak to máme, ale když tam pak budou stát už dlouho, tak můžou jít třeba makat do hotelu, tam se vejde 23 lidí, nebo můžou jít makat tady třeba do kina, můžou jít dělat a tak dále. Tady opravdu velký počet lidí, který tady běhá, ale jídla máme dost, alkoholu taky, oblečení taky, to de facto funguje už úplně automaticky, s tím člověk nemusí skoro nic dělat. No a tady jsem chtěl zkusit připojit ten heliport, ale nevím, jestli se mi to povede. Takže tohle, heliport, hospital, co je tohle, to, jo, ale to se mi, jo, mi tam přijde, že mi ho tu prostě, že mi ho to tu nebere, i když tam naskočí ty. Tak, a když dáme třeba tady heliport jako na střechu, no, ale nebere ho nic. Když dáme také klasický, tak mě postavit kvůli infrastruktuře. Nemám volný bagr. Přijde mi, že by se to mělo, že jo, jakoby zezelenat. Ta budova, jak je to? Ta budova by měla být zelená ve chvíli, kdy připojím heliport, tak by měla zezelenat. Protože ta hasičárna má kolem sebe ty zelené tečky, jak by teoreticky s heliportem měla spolupracovat. No ale já tady potřebuji srovnat terén a nemám volný bagr. Takže to aktuálně nevyřešíme. Já bych musel někde odvolat bagr a já nevím, kde je mám. Já je mám tady a já je odsud můžu odvolat, stejně to není beton. Takže odvoláme bagry, vypneme hru, protože teď tam ty bagry máme a zkusíme to znova. Takže zkusíme to tady srovnat. Teď jsem ho tam postavil, to jsem nechtěl. A nevadí. Naštěstí to bylo jenom kliknutí. Tak a zkusím... Pokud se nepletu. Tak, to tu zkusíme nějak srovnat. Tak by se měla ta požární stanice rozsvítit zeleně, když by to bylo napojené. A ona se prostě zeleně nerozsvítí. Takže nevím, jestli je tam problém v tom módu. A nebo proč to je. Jo, měla by se rozsvítit zeleně. Tím by se mělo dát jasně jakoby najevo, že je připojená, že ten heliport s ní spolupracuje. Což tady není, nedělá mi to, takže předpokládám, že tahle ta budova asi bohužel Jo. Teď jsme tam. Paráda, povedlo se. Takže beru zpátky, tahle ta budova podporuje heliport, máme tady heliport. Já ho teď jenom musím někam jako připojit o pomocí silnice, tam si myslím, že by mohla rolovací dráhu nechci, chci silnici, si myslím, že by mohla stačit štěrkovka a povede se mi to tady nějak jako nepovede. Já budu muset to tahnout takhle a tady k... No tyjo, kam až to potahnu? Tam až to potahnu, protože tady to asi úplně nepřipojím. Jo, takhle. Takže jedině to udělat takhle a ještě zkusíme jinou věc. Ještě zkusíme teda, když to tady zbourám, jestli se mi to povede, tak jako jsem to tam měl připojit. Ne, můžu tady udělat jenom takhle. Tohle a odsud sem to nepřipojím. Tak jo, takže to uděláme tedy, takže tam uděláme také. Jo, uděláme teda. Co uděláme? Uděláme tohle, to dáme sem někam.
A tady odsud uděláme takhle křižovatku. Takhle. Paráda. Takže takhle to tu nějak vyřešíme. A tohle. Pošleme sem nějaké vozy, ať nám tam začnou stavět. Vypneme stavbu. Takže heliport, kam koupím potom vrtulník a měl bych být schopen hasit i vzdálenější oblasti a oblasti, hlavně kam se nedostanou auta. Tady máme kolik? Tady máme 4 sanitky, já tam zatím asi vrtulník kupovat nebudu, stačí, myslím, ty sanitky. Nezaměstnanost tak klesla, 7 dětí se nemůže dostat do školky, kde máme 7 dětí, kteří se nemůžou dostat do školky. Tak, tady. A tady odsud oni nedojdou do žádné školky, nebo v čem je problém? No jo, fakt, že jo. Tady odsud oni nedojdou do žádné školky. Já potřebuju školku. Já mám sice na sídlišti 2 školky, ale jako za prvý jsou obě 2 dost plný a za druhý jsou obě 2 dost daleko, takže tady tahle ta skupina lidí úplně nemá kam chodit do školky, takže přemýšlím, že bych tady udělal školku za těmito paneláky, takže si uděláme, když jsem říkal, že dneska budeme spíš finišovat, tak určitě školku a jakou tam dáme školku, aby stačila nějaká možná menší, levnější, 198 dětí. No, ale zase, aby to sem nějak šlo, takže ať zase není každá školka jiná. Co tam zkusit dát tuhle 140 dětí, ta vypadá docela dobře. Takže semka bychom umístili také školku za tyhle ty 2 paneláky. Můžeme ji i chytit tamhle k tomu chodníčku. A pak tu uděláme ještě i hřiště. Takže tady za těmi domy bude školka. Připojíme tedy chodník, ideálně takhle. Paráda. No a udělal bych tu pak ještě i tady nějaké hřiště, aby tady pak měli si děti ze školky kde hrát. No a tady lidé odsud můžou běhat do školky, abych tady pak ještě natáhl takhle chodník, který bude takhle. Tak jo, takže postavíme tuhle tu školku. Tady jenom trošku problém, budou muset lidé chodit přes tuhle tu čtyřproudovku. Nemám tu nadchod, nemám tu podchod, ale myslím si, že asi tak velký problém tu nebude. On tady zase takový provoz taky nebude. Ono ve chvíli, kdy já dokončím výstavbu, tak de facto tady budou jezdit sanitky a pár trolejbusů, jo. On tam nikdo jiný se jako úplně nebude nějak jako hnát, aby tam jezdil v tomhle místě a něco někam vozil, protože tam teoreticky nebude mít kdo jezdit. Občas zásobování do skladu, sanitky a trolejbusy. Tak, ale musím tady samozřejmě přiřadit ty chodníky, abych dokončil co nejdříve ty chodníky, jeden a druhý. No a potom základy a další věci. Tak, tady 10 lidí, tady 4 lidé, tady chybí beton, takže chce to navážet beton, jak jsme na tom v betonárce, v čem je problém? V betonárce není problém vůbec v ničem, je problém v tom, že mixy nestíhají, že je málo mixů. Takže přemýšlím, že bych možná investoval ještě nějaké penízky taky do mixu. Jinak tady vidíme, že se otevřel obchvat za Bystřicí, takže doufám, že většina toho tranzitu se vlastně přesune sem na ten obchvat, už to tak vypadá. A budou jezdit tudy, tady bych teoreticky mohl ještě udělat sjezd, křižovatku, která bude vlastně tady přímo k té továrně. Takže takhle tady můžeme udělat křižovatku. Proč ne? Abychom zase urychlili a auta tady z této oblasti. Nebudu z toho dělat dálnici, zase takový provoz nemám. Nechám to čistě jenom tak jako jednoproudou, nebo respektive klasickou dvouproudovku. Takže tady je třeba poslat nějaké stroje. Já už moc sklápěček teda k dispozici nemám, de facto žádnou. Kouknu se, jak je na tom štěrk. 18 tun, ale jde to dobře. Chtělo by to nějakou sklápěčku, abych tady rychleji získával ten štěrk. Na druhou stranu koukám, že oni pak stejně stojí tady v zácpě, můžeme říct, že to plnění nejde úplně tak rychle. Takže jakoby další sklápěčka by asi problém nevyřešila. Spíše by problém vyřešil možná další lom.
Takže by tady bylo možné postavit třeba ještě někde z druhé strany ještě jeden lom, ten by možná problém vyřešil, protože sklápečka, že už teď stojí sklápečky vlastně v koloně. Takže já to jakoby další sklápečkou tenhle ten svůj štěrkový problém nevyřeším. Jo, protože že jo, než tuhle tu naloží, tak bude stát, no tak by to byla další kolona. Takže by to ideálně chtělo ještě jeden lom a mít více vozidel, které budou z toho lomu jezdit. Takže zkusíme nějaký lom. Tak, co zkusíme, co tady máme? Za možnosti transparent ne. Mě jde o to, hledám, jestli tu někde nemám klonovat, nemám. Respektive klonovat tu někde je, ale teď zase, jak se udělalo nový rozložení, tak vám to úplně neřeknu, kde přesně to je, najdem to, o to nejde. Tak, to je jedno. A o to mi teď nejde, mě jde spíš o to, že jsem chtěl jakoby použít stejný lom. Takže můžeme se tady kouknout, kde to najdem. Tak, kde budou lomy? Stavební technika, tady. Tak, lomy, a já si myslím, že je to přímo tenhle ten kamenolom. Tak, a semka, když ho někam, kvalita zdroje 49%. Takže semka, kdybych ho umístil, 37, 40. Nevím, jestli se mi povede semka ho umístit. Povede. A udělat z toho štěrkovou cestu, stahnout odsud štěrkovou cestu, jestli to se povede. Tak, takhle. Povede, teď jsem to přehnal. Tak, držíme. Tak, a tady bych rozjel další lom a můžu potom vlastně použít víc sklápeček. Potom už to bude mít smysl, protože pojedu na dva lomy. 4 nezaměstnaný, 8 dětí ve školce. Podíváme se hlavně na ty nezaměstnaný, protože kde je ta problém školka, to vím. To je v tom místě, kde mi prostě chybí školka. Jenom tady koupím sklápečku, protože mám peníze a mám tu místo. Takže koupíme sem sklápečku, koupíme sem zase tu liasku oranžovou. Tuhle, tak. Koupíme 2 liasky, ať to jde trošku rychleji. Ta výstavba, přece jenom tuhle tu stavební firmu používám na základy, používám ji na silnice, takže jsou hodně využívaný, no a podíváme se na tu nezaměstnanost, kde to je, 3-1. Takže tady k tomu stále chybí, tak já je odsud ještě kromě samotné zastávky bych je odsud posílal ještě třeba semka do školy a tam bych dal 0%, tak a případně na bazén taky 0%. A do školky taky 0% a to by bylo, abych se tady té nezaměstnanosti nezbavil. A ti to chodí jenom do školky a tak vy můžete chodit ještě do hotelu, kam vám dám 0%. 0% znamená, že ve chvíli, kde mají těch 100%, respektive 99% nebo 100% je plno, tak jdou do tohoto, na toto pracovní místo, na toto pracoviště. Takže já to docela rád používám, těhle z těch 0% nebo tyhle hodnotu 0. Je to docela potom zajímavý, snadno si můžete ty lidi pak někam přeposílat. Tak, tenhle ten veze 3 tuny na trolejbusové depo, takže já semka vrátím bagry, aby dokončili konečně to, co rozdělali. Dokončili základy, jdem tam přivez další beton. Tady je kolik materiálu, no, tady ještě dost materiálu chybí. Podíváme se, jak jsme na tom zde. Tak, zastávka je dokončená. Paráda, tady mi chybí ocel a chybí lidé, ale, nebo lidé tu jsou, ale chybí ocel. A mám to přiřazený. Teď je otázka, jestli já jako ocel vůbec mám, nebo nemám. Protože většina teď vozí ocel na lékařskou univerzitu, kam jí padnou opravdu velké množství. Takže vidíte, že on čeká a postupně nakládá veškerou vyrobenou ocel. Tak, tenhle ten by mohl začít prodávat, vyložit dřevo. Tak, a kde to máme? Výrubna dřeva, klidně tady. Můžeš prodávat nějaký dřevo, sice z toho nejsou miliony, ale každá koruna nebo každý rubl dobrý určitě. Tak, tady co? Tady je to nějaký divoký teď. Tady se mi to zastavilo. Proč se to zastavilo? Že by to tady jako blbost, ne? Abych tady tou křižovatkou narušil
ten provoz, nebo proč se to zastavilo? Nemůže ukládat, exportovat lomový kámen. Že by to opravdu bylo kvůli tomuhle? Tak. To hned zjistíme, co se tam stalo, proč se to tu zaseklo. Nebo jestli se to zaseklo, jak jsem tu rovnal ten terén, jestli tam došlo k nějakému. Tak. Teď nevím vůbec, v čem je tady problém. Už to vypadá, že se to asi odseklo. Tak, neodseklo. V čem je problém? Jo, vidíte, jak zůstal viset, tenhle ten tu zůstal viset. Jestli jde o to, že tady došlo k nějaký, jak jsem tam upravoval tu silnici. Tak už, jo, tenhle ten jede. Je tenhle ten je nějaký zmatený. Tenhle ten je nějaký zmatený. Já nevím proč, co se mu stalo. A proč je takhle zmatený. Zkusím ještě poslat ho do depa. Taky nepojede. No a i to, jak projíždí skrz. Tak, takže co bude dělat? To by měl jít do depa a pojede, nebo se zasekne. Dobrý, už to vypadá, jestli to odseklo. Ale tak to fakt nevím, čím vzniklo. Jestli to fakt vzniklo tady tím připojením. Zkusím připojit takhle, aby tam ten problém nevznikl. Nevím, fakt nevím, čím to vzniklo, jestli nám takhle bloklo. Každopádně tady dáme sklápičky se štěrkem. 8 tun. No, 8 tun. Chce to další lom, jinak to tady prostě neurychlím. Nízká lojalita, 41% důvěra ve vládu. Tak, tady koukám, že máme dokončený. Oni tady furt něco budujou, ale víceméně koleje jsou tady skoro i dokončený. Takže další kolej, kterou já můžu, nebo další, co můžu pokračovat, je, že můžu ty koleje natáhnout někam tímhle tím směrem. Já bych je potřeboval dostat někam do této oblasti. No, abych je měl v této oblasti, ale otázka je, kudy je tam dostaneme. Kudy je tam dostaneme. Takže elektrifikovanou trať. A kudy to tam dostat, jo? Tady jedině také kolem elektrárny, to by šlo, tady také kolem elektrárny a potom tady, jo, takže tam potrubí pak zvednu přes, nebo za kopu do země pod železnici, to by šlo, takže aktuálně budou pokračovat teda ve stavbě této trati. A já tady potom za kopu potrubí do země, myslím si, že ho ještě nikdo nestaví. A už tam mám ale materiál. Je škoda. To je škoda. To je škoda, škoda, škoda. Jedině ho postavit a potom část ubourat. To asi bude v tuhle chvíli nejlepší. Dokončit ho a potom část ubourat a udělat tady jenom část podzemí, vlastně zakopat tu část pod koleje. Tím nepřijdu o takové množství komodit. No, tady jsem to neudělal dobře, no, že otáhnu také po zemi. Zavřel jsem si tady vlastně tuhle tu možnost. Těch kolejí. Tak, tady pokračuje pokládka asfaltu, tady pokračuje pokládka štěrku, nebo navážení štěrku. 13 dětí nemůže do školky, no jasně, no, to jsou tady tyhle ty děti. Opravdu priorita dokončit tuhle školku, to by teď měla být pro mě priorita. Tady tenhle ten dům je hotový, tenhle ten dům je taky hotový. Koukneme na Bystřici, pracovníci, kam jezdí, dopravník, vykládka štěrku. Tady látky, 49 tun. Ještě to odvez a potom tě asi chvilku stahneme, abys už tohle to nevozil a vozil si jenom to, co aktuálně bude potřeba, to znamená spíš jakoby navážet plodiny. Tady chybí 3-4 tuny betonu, to veze už tenhle ten. Potom cihly, desky, abychom mohli postavit depo. Tady máme co? Tady nemáme skoro nic. Aha. Máme jenom maso. Tak, pracovníci, je tam 15 lidí, takže tady je to v pohodě, ale ocel, že jo, ocel teď je velký problém, protože semka já musím navést ještě 143 tun oceli.
na tu univerzitu. A v tu chvíli mi de facto chybí ocel na veškerých stavbách, nebo na všech stavbách mi chybí ocel. Tady je dokončená štěrkovka, takže toho využijeme a pošleme další vozidla na štěrkovku i sem, abych dokončili tuhle tu štěrkovou silnici, případně i tuhle tu také odbočku. Tak, základy, vezou tam další lidi, když jich je tam prostě mraky teď. Dalších 12 lidí. Což je fajn, ale mě tam bude chybět ocel, že jo? Mě tam bude chybět ocel. Tady zase vtipný, jak se tady šplhá po tom chodníku. Tak, tohle je stavební firma Lidé. No, asi to utnu, stavební firmu Lidé, dokud tam nebudu mít tu ocel. Zbytečně bych tam vozil, aktuálně navážel lidi. No a ocel tu já tam jen tak mít nebudu, že jo? Protože teď tady čeká další na univerzitu. Takže ocel to aktuálně bude takový můj největší problém, největší oříšek. Ale tenhle ten ukrad 4 tuny. Super, takže dokončí tady k tuhle tu distribuční kancelář. No a to mi potom dovolí rozjet tady, takže lidi budou chodit sem. Kolik jich tam máme? 10 se nám jich tam vejde. Takže to nám pak, jo, a ještě semka musíme dostat taky lidi. Ale odsud tam dojdou, ne, jo. Takže a sem. A de facto já potřebuji, abych většina chodila nahoru. Takže 82% sem a zbytek sem. Tady je sice chladírenský sklad, ale problém bude, že ve chvíli, kdy mě tady dojdou lidé, tak já tady budu bez elektřiny. Takže já si tady pro jistotu udělám ještě jednu věc. Já tady pro jistotu postavím, až to najdu, tady postavím malou větrnou elektrárnu, kterou vlastně tady připojím a bude fungovat čistě hlavně pro ten sklad a pro, tak, nevím jestli asfaltku. No jo, proč ne? Tak, takže malou elektrárnu větrnou, která tady bude fungovat hlavně jako takový záložní generátor, záložní zdroj pro sklad a pro drůbežárnu. Ode mě je to pro dnešek všechno. Máme 4155 lidí, už to narůstá. Všechno se pohybuje, všechno jezdí. Tady k 15 lidí nemůže dostat děti do školky, což je samozřejmě problém a já musím se zaměřit na tuhle tu školku. To teď musí být taková moje priorita. Malinko jsem to tam neodhad. Možná, že by to někde pořešil nějaký chodník, ale asi až semka bych se stejně nedostal. To je poměrně daleko. A hlavně ono to tady, že jo, jedině takhle a tady napojit, protože oni odsuď, když by chtěli, jak se tam vlastně ani nedostanou, že jo. Jo, oni chodí i nakupovat tady po té silnici, takže tam by to opravdu možná chtělo tady ještě udělat nějaký chodník. Jo, vidíte, že tu běhají i na nákupy, jakoby tudy, sem a sem. Že se tady nedostanou odsuď, takže tam já si natáhnu chodník. To znamená, ten chodník bude odsuď a tam já ho nemůžu připojit. To je blbý. Jo, tady by to bylo bez problémů. Bych ho mohl natáhnout takhle třeba. No ale tady k tomuhle z tomu mě to nikde nedovolí prostě chodník připojit. Jo, tohle to vlastně nebere jako připojený chodník. Jo, tam to chce opravdu, aby se to také chytlo, aby se tam objevil ten červený bod. Dokud se tam neobjeví ten chycený bod, tak se mi to prostě, bo ten červený bod je tam furt, protože to je kurzor, ale jo, že to samo prostě se chytá. Jo, jestli to chytá vlastně těch bodů, těch bílých bodů. Tady mě se to těch bílých bodů prostě bohužel nechytne, no. Tady jo. Tak, super, takže to uděláme aspoň takhle. Paráda. Aspoň, že tak, jak oni stejně do toho obchodu tady běhají zadem, ale nedostanou se do tohohle druhého, nedostanou se do potravin. Takže by v tuhle chvíli mohli chodit tudy a třeba to pomůže i v té školce, uvidíme. Každopádně, ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se vám daří, no a u dalšího pokračování ze série Savět Republic se budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Děkuji za čas, který jste věnovali mému videu. Pokud se vám video líbilo, určitě budu rád za like, odběr, případně komentář nebo sdílení. Také děkuji všem, kteří mě podporují, ať už právě odběry, sdílením, komentáři nebo případně členstvím. Děkuji také členům, krejcárkům, seniorům, Farsimovi 17, Danu Šlachtovi a Barimu. Mějte se pěkně
ať se vám daří a ahoj.